Nazdar, psychopati. Pokud jste viděli předešlý díl, tak všechno víte a víte i, že Liboros je opět na tom nějak špatně. Zrací, nevím, jestli tam nějaký prášky. Takže uvidíme, jak to vymyslím, jestli tam ještě podívám, nebo někomu zavolám. Případně opět jsem dnes celý den v terénu, že jo. Uvidíme si chlapáci, už to dodělali, co jste viděli. Jdeme úplně, neznáš bolest. Zopakuj to. Doufáme. Zopakuj to. Strašně moc doufám, že do hodiny jedeme. Ale boj odveze se do hodiny jedeme. Tak. Budeme to věřit, až budu brzy? Tak, do půl hodiny jedeme. Ale budu 20 minut vrtulníkem na aero. Perfektní. No. Takže tady to máme chaos line. Máme tady, perfektní. Já to také nějak v obědu, ale pak samozřejmě až vyjedu úplně ven. Bychom to viděli. Jo, to vlastně nemůžu vyjet ven, protože ti musí zalakovat. Jo. Že já vlastně nemůžu vyjet ven. Že finální videosák, já ještě vlastně úplně nemůžeme, aby to bylo fakt jako tip-top. To jo, tak to je masakroidní logo. To je hodně masakroidní. To je hodně. Čo, to si mi vezmu odsaď. Jo, tak on to má i takhle jakože vymazaný všude úplně. Úplně všude, hele. Napiš to. Takže už vlastně jenom tam zádu to dodělává, to je poslední. Poslední, jakože teď zádek už, jo, doděláváš. Jo. To teda nevím, ty protože... Ne. Co? Jo, jo. Pak vlastně si to musí zalakovat, takže teď kolik třeba? 2-3 dny ještě to nechat, jo? Nebo 4-5? A pak zalakovat? No. To... A buď teda z posle Osera nebo Jerry taky říkal, že by jsem dojel, když tak bych ho sem dovezl. Tak to se ještě domluvíme. Že bychom to udělali potom ještě v kompletosu, to se ještě domluvíme, jak to vymyslíme. Tady jdu poslední tečky. Jo. Tak budem doufat, že to bude tady do hodiny. Jinak Borce odveze rychle. Jako. Perfektní. A máme tady ne úplně závěr, protože samozřejmě se musí dolakovat, to zřejmě, nebo volali jsme si udělat. Alešos z Mýta, zná to také z videosáků. Děkujeme. Děkujeme, ale zřejmě tady mi až o víkendu přiveze si nějaký kompresů, reček, respos. A vlastně Chaosline, můžeme zjistit tedy, jak jsi spokojen s prací? Já jsem spokojen extrémně s výkonem kolegů, protože bez nich, nebo málem jsem je dostal na aero. Málem tady přiletěl vrtulník, no, dívejte, jak jsou vyřízení, já jsem dobrý, abych ještě dělal, takže já potřebuji vždycky stopnout. Já si myslím, stopnout. Že bychom to ještě mohli tam nějaký detailíček, není to 100%? No není, no, ale... Že bys tam třeba ještě dneska přes noc tady byl, do zítřka? To daj, ne? Co? Jo, podívej. Tak jo, a ten táhán už a ten boxera na mě. Perfektní. Budete ještě třeba jakoby kamarádi někdy? Ne, to je 100% ban. Takže ban. Perfektní práce. To znamená, že my to necháme stát open, buď to teda ještě přijdeš se na to podívat. Tak to bude úplně jo, finální. Jo. Pokud náhodou bychom se domluvili, tak ho vlastně natočím. Finální jo. Výjezd, nalakování a vyjíždíme do ulic. Myslím si, že to auto nikdo nepřehlédne. Já myslím, že by se mohla i líbit. Já myslím, že jako dobrý. Zaujme minimálně. A tam se ještě nějaký jména chlapáků nebo něco jsme si tady slyšeli. Je to tam někde to nainstalované. Jo, takže pak se to někde najdete, to jako bude asi poměrně těžký. To je právě hraňka, já bych tam si nemusel ani a já, jestli už tady nevidím, člověče. Ne. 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 Vy to víte, kde to je? Ne, já bych to nechal tak. Hraňka. To schová. Tak, je to stále open. Dobroš, takže ještě jednou děkujeme Chaosline, no samozřejmě chlapákům, a já děkuju za objednali. Super support celé rodině, tady to bylo úplně hotel milion, rodina otevřeně, otevřenost, všechno jako. Nenčí úplně skvělá kuchařka, přesně. Tak skvělý. Super všecko. A můžu ještě pozdravit chlapáky ze Slatiny a ještě Cindy do práce, protože říkala, ať pošlu fotku, že mi dala v pátek volno. Jo. A Partovic. A ty si chceš někoho pozdravit, pana, někoho říkal šéfa, mistra, nebo zástupce, nebo něco chceš někoho pozdravit? Pozdravit? To taky zdravím šéfa. Takže jenom jakoby šéfa? Šéfa, no. Takže zdravíme šéfa. Šéfa, zdravíme, dar šéfe. Tak a jdeme open. Ano, tady už kuchy. Tak, chlapáci odjeli. Je tady vlastně cíl dva dny. Tak, auto teda vypadá krásně. Chaosline, Line, Instač. Myslím si, že nebude nikdo, nebo
kdo by se za ním neotočil. Komu zavolat teď, jak je na tom Liboros? Lotrando nemá kredit, nebo nevím, nejdu to nějak, zkusím Lotranda. Jestli mu ale budu rozumět, jo. Víme, jak on mluví, a dneska byl docela v náladě. Pak tam byly nějaký zase ještě flaštičky, jsem tam viděl. Tam dnes forme se Zeničkou. Taky vodečky mu se tam donesli. To asi budou vypadat hezky. Ať se jde podívat, když tak. A pak tam asi pojedu, ještě uvidím, tyho, jak jsem mu dal dneska. Takové jakože... Zajímka. No čau, jak to vypadá s Liborosem? Jo, jde v pohodě. Byl jsi tam podívat? Je v pohodě. A hoď tam oko, běž se tam na něj podívat teďko, když bude na telefonu jenom. Jo. A je u sebe, Liboros? Spí, jo? No. Jak ten dlouho jsi tam byl? Půl hodiny. Běž si mi tam ještě prosím tě teď podívat. Já tě pak ocením. Teď s telefonem tam běž prosím. Teď tam běž se podívat, no. On tam je ještě? Čenčela u něj? U Liborosa? Ne, u něj ne. Tak mi dej ještě prosím Haničku. Dej mi na ucho prosím, díky. Hodnej. Jo, hodnej. Čau. Jak vypadá? Byla jsi za Liborosem se podívat, jak vypadá? Jo, já jsem tam za ním byla a byla tam to zabrali károvali a říkali, že tam nikdo nechce vidět. Ale je prý v pohodě, ale zvrací, jo. Já jsem tam za jo. Jo. A on to má jako zamčený? Ne, tam si dal tu nějakou lopatu přeto, nebo to mám pojít za prvním kolestra. Jo, dobrý. Tak když tak ještě pak na nějak oko, nebo já jsem se ještě otočím, ale už jsem dneska unavený, víš? Já už jsem takový unavený dneska, víš? Že bych se ještě podíval, už jsem unavený. Čau. Hele, udělal bys pro mě, že teď hned bys se šla podívat k Liborosovi, jenom houkneš na ní před dveře, jestli je v pohodě? No, teďka tady stojím. No. No, tu plásnu na ní, tady zavřený na spolec, takže můžeme dovnitř, ale to necháme usnout. No. Jo, dobrý, no. Tak hodíš pak ještě na ní oko nějak? Když tak já se třeba ještě v noci, jo, a jsem unavený, tak se tam ještě otočím na chvilku. Dobrý, jo, tak díky, jo, čau. Čau. Nevím, ty vole, jako... Nevím, ty vole. No, fakt jsem unavený, no, tak když tak ještě... Nevím, třeba za hoďku, za dvě, uvidíme, ale jako... Úplně nejsem si 100% jistý, že tam na mě tak chodí se dívat, když jsou všichni takzvaně loskáočko. Ne, úplně všichni, že jo. Zčenčila ta v pohodě, Zenička, jako dá se mluvit, ale... A úplně... Tak, holky, nechci se mě, ale musím se pojít na Liborosa. Papa, začni! Bye. Zase vodos a uvidíme. Pim. Kolik máme? 9.30. Do 10. Nikdo mě už nevolal, že jo? To je Lovišan. To bude mě chlastaj. Takže nikdo se na ně ani nepodívá. Samozřejmě můžete nabítat, karma je zdarma. Mají starost, že jo? Honiča, počínátor. Ale prostě však.
nastavil ládíček, kdyby teda to bylo OK, doufejme OK. Tak, jedna cíga a vajnost, takže bych vás pozval k autu. Uvidíme výposle. Jsem obrovská jako unavený, jo. Fakt jako kdyby vlastně nebylo takhle jako, že v vozovkách hajzlu, tak jsem nejednou. Vezmu water. A nechce chlastat, to je divný, ne? Že už jako nechce chlastat. Jako už to taky párkrát měl. Nebo jestli nějak se setoval. Tak měl podobný story, že nebude chlastat, že? Já možná si vezmu kameru se. Svítím asi to. Nějaký jako chladnic, ale není to ještě nic jako že úplně extra, jo. Extra zimos. Čekaj, takže půjdeme takto. Předpokládám tady, že tam je sám, když vyhazoval všechny. Ale budu muset buď to tam teda vlíst, nebo ho vzbudit. Mám lopatu danou už ze zadu, to je kravina, ne. Ze předu. Jakože někdo mu dal schválně lopatu ze předu. To už tady jednou bylo, že jak tam seděl. A že říkal, já jsem se posral pochcel, protože někdo mi tam dal lopatu a vyhrožoval mě zapálením, což vlastně v té době to odpovídalo na kyšáka. Takže necháme se překvapit, no, výposové. Tak tady dneska s tatínkem to bylo vynikající, tyjo. No ani fakt pecka. Žirafka jsem opravený. Ten stán, co tam teď má jako z deníčka, aspoň teda lepší než chrápaní depot. Oni to chrápali, tyjo, v garáži, výklenek, na dubině někde. Což teda kdo neví, nejsi Pardubic, tak je na druhé straně Pardubic, jo, takže. Ale říkám, poslechli mě, odešli. Což mě překvapili. A přiznali se, že prostě tady chrápou a že jsou prostě v prděli, takže. Proto jsem řekl, OK, něco vymyslíme. Tatínek teda už zase má nápadost. To je baráček. Takže co? Nějaký světilko. A to je odraz od vozíku. Tak co tam to dává tady tu kravinu do píči, bo jsem na koři. Co pak někde se dělává, vole? Jo, dobrý, jsi dobrý? Já tě musím kontrolovat, ty vole, na tebe každý sere, kámo. Každý na tebe sere. Jsi ožratý. Voda. Ochucená, jo. Na mě udělala to Hanka čaj. Tak aspoň jediná. Bleješ, vidím. To ona říká, že to teď se uklidí. To nevadí. Hlavně, že tě je líp, ty vole, já už jsem fakt měl strach, vole. Čisto se mě ven. Fakt si vypadáš na hovno, Liboros. Nebo teď jsi lepší, když jsem odskázal, tak jsi byl na hovno. Zajímavé, že bleješ to dobrý, ale... Kdo si tady zapomněl bundu, to nevím. To nevím, že to... Tak se aspoň napij a já zítra přijdu. Nějak ráno, jo? Asi něco jak já... Půl desátý. Tak by to chtěl nějaký jídlo? Myslíš, že bys chtěl zítra něco snět? Zítra to dám ty dosti. Něco vymyslíme, jo? Dobrý, takhle jsem rád, že to ani už dělal lopatu, nebo co tady dal někdo? Já tě dám tady to, jo? Mám někoho ještě poslat, aby tě kontroloval? Ne. Jo, dobrý, tak jo, spí dobrou. Nemáš zač. Perfektní, že jsi pohodě, Libros. Už je dobrý. Já mě nevším se rozumím. Zničila to jediná, ne. Čus.
Já jsem tady prostě, víš, je v pohodě, je dobrý, je dobrý. Jo. Teď jsem byl, no, je dobrý, já jim to asi jenom řeknu. Spěj nebo jsou ještě zhůr, nevíš? A tam zasnu to asi, viď? My jsme spěj asi. Čus, dobrý, spí, já jsem kontroloval Liborosa, víš? Dobroš, spíš... Nejseš to, jsi u Lotranda, a to nevadí. To nevadí, tak dobrou. Hele, on se to... Čus, chválím ti, že jsi to, že jsi kontroloval Liborosa. Jdeš tam dovnitř? Počkej. Co? Jo, tím, abych nesvítil do ksichtu. Liboros je dobré, ty jsem tam byl, chválím ti, že jsi mu udělal nějaký... On je na spolek, jenom zavřený, jakoby. Jo, ale jsem rád. Pojď si dovnitř. A proč tam spíš toho Barry? U vás, nebo tam? Na stáčku. Tak můžu mě dopad, pak Barry. Jo, vlastně, ale jo, dobré, on dneska nic nejet, ale. Ale teď jsem mu dal vodu, minerálku. No, já jsem dělal teď ty... Barry, nechci si jít spát k sobě? Jo, že nesmu. Ne, pojď, já ti posvítím, nejseš. No. Já právě koukám, že... Jo, ty nemáš mě boty, já tě posvítím, já tě doprovodím. Dáš to, jo, si pohodě? Jo, pohodě. Já tě posvítím. Lotrando, a ten? Formes se někde? Formes se někde? Tam no. Není Formes. No to, já. To je Lotrando. Jo, tam je Lotrando, je tady. A Formes je někde? Asi ze Zenou v terénu. Zase, víš. Ne, teďka jsem spát. Jo, ze Zenou, jo, ze Zenou, já myslel stolu. On byl ukračený vysoký. No to nevadí, nevadí. Chceš posvítit? Najdeš svoje boty, mistře? Jo, mám je, tady. Libor se to lepší, ty jsi tam byl lepší. Jo, ale je to dobrý. Jo, lepší, ty jsi mu dal minerálku lepší, no. Jo, jo, minerálku. Tam je zakutá nějaký vajnost dole, kdybyste ho scháněli. Pod postelem. Pěkně, ty. Co mám ho našel? Tam je pod postelem, si koukám, že je. Tam, no. Ne. A te, jo, to je prázdný, aha. Asi tak. Tam je vodka, to už je, jo, to byla vodečka, aha. Já neměl. Ne? Čus, Libor se dobrý. Ty jsi nabil. Já doprovodím Barryho, protože on spí asi v místě, víš o tom. Já vím, já jdu do města. Jdeš se projít? Jo, jde spát. Co? Ne, ne, ty jdeš spát, ty nejdeš do města. Se zde jdeš se projít? Ne, můžu spát. Sám jdeš? Ne, můžu spát. Já doprovodím Barryho, víš? Takže tady budeš mít volno místečko, jo? Já doprovodím. Já budu spát do svýho, že ho budu spát tady, když má svůj baráček. To já jsem nevěděl. Ne? To nevadí. Já nebudu posouvat to, jak nám někdo živé, kvůli tomu jsem mu utrk kousek papírku. Kdo? Kdo to říkal? Jedno. Tak mi zase vkyni, tak já nevím, kdo říkal. Já to nebudu říkat. Já nejsem konfident. A tak kdo by to mohl tady na tebe řovat? Proč jako? Proč mě na tebe řoval? Barry asi ne, ten spál, ne? Já ne. Určitě pak, proč mě na tebe řoval? Vyčítám, ne. A kdo mě na tebe řoval? Liboros? To ne, ne. Ne, ne, to je nepadlo. Co? Jedno. No tak už tady ne, moc lidí nezbývá, kdo mě na tebe řoval. Až to? Cože? Máš ty boty? Liboros je dobrý. No. Jo, jo, teď se mu dal limonádu, je dobrý, jo. Já jsem ho tam byl asi předrnou. Hodný. A ta taky čaj jsi mu dělal, nebo jsi říkal, víš? Jo, dělal, no. Tak jsi to? Chytil za ruku? Postavíš se. Pohodně. Tak svítím, jo? Tak tady svítím takhle před sebe, jo? Ne. Tak pod nohy svítím, abys nespal. Ne. No pojď, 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 pojď. Je, no? Jo, vidíš to? Já jsem ti říkal, že svítit. Ty jsi z moje set, profesionální. Musíš pomoct, musíš vědět, jo. Nebudu lhát. Chceš pomoct mě? Jo, jo. Chceš pomoct mě za ruku? Anička mě pomůže. Ani pojď. To má hroznou sílu, ty. Pojď, po kom to máš? Ani na málo. Páru. Brutální. Já vím. Brutální. Jo, brutální. Čečela. Tady ještě jedna žive, jo, prosím, pojď si tebou. Tady ještě jedna žive, jo. A už dobře. On se uhněte. A teďka to bude napíňavé. Nebože, tady víc lidí, vždycky jsou nějaký prkotiny, víš, se pojďme se taky, že prostě, když tady hádá jakový kravinám, to je vždycky píčoviny. No nic nevidí. A mě nevítávají se nože, sekery, píčoviny, ale jenom když se kecá nějaký papírky, tak to je posad to, vole. Víš co, vždycky, když je víc lidí, tak, tak jsou nějaký vlastně pohádky, to je všude. Jura tam spí? Jo. Jsi tam je zabalený? V posteli je? Tak vy to zvládnete, mládeži? Jo. Jste hodný, že mu pomáháte. Já mu to chci zvítit. To jste hodný.
Já si vzpomínám ještě, jak Barry to, jak Barry tady seděl, jak se jí skáce, jak jsem ho dával do postýlky, ty jo. Já mám lidi rád. Já vím. Ty jsi hodný, Barry. Tady. Ty nikomu nic neděláš. Jsi v pohodě. Já nic nedělám nikomu. Já vím, já ti říkám, že ty nikomu neděláš, jsi v pohodě. Jsi doprava nebo doleva? Skočíš si tam sám? Ne, já tam skočím. Šipečku, hajinky. Zavřeš se ze zadu? Nebo nechceš? Pozor, slavistický dres tam je! Je! Slavie! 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 Dohno je! Čau, dobrou! Kdo to je? Dohno je! Dobrou! Jo. Je tady ještě to? Hladíček přišel? Nepřišel, nevíte? Maruška takže, jo. Nepřišel, jo? Já si budu hodit v okno, vyboru se je dobrý. Co dveře? Dobrý, víš? Dveře? Ty jo, tatínek to udělal krásně. Luxusní. Já bych to udělal. Vaštej tepličko, nebo ti větra, Libor slušně dobrý. Jo. Ne, no bleje a dal jsem limonádu a vypadá lepší. Tak hele, zavři si máš kasi. Ale mám tady tak krásně. Zavři si, jo, tepličko ti nejde pryč. Kráš to fakt krásný, ale ty jo. Táta je šikovnej, no já jsem lempl. Nejšikovnější. Já jsem lempl. Maruška tam je nebo není? Počkej, já hnedka jdu, ale... Jedno. Jo, je tam. Nic, Maruško, byl jsem jenom zkontrolovat. Liborosa vypadá dobře. No. Lepšejší, jo? Tak dobrý, dobrou, pa, pa, pa. Dobrou. To je. Tak. Dobroš, já třeba jenom, kdybyste vyloženě třeba, ale jakože asi je dobrý. Tak on to, a je dobrý, je dobrý. Takže hele, proti tomu, jaký byl, tak je dobrý. Je dobrý. A já myslím, že čárky baterky, hladíček to nevím, je. Je tam. Je tam? Aha. Uh-huh. Spí, dobrý. Tak zítra mi to dám. Jo, on spí, je dobrý. No, o, jak všichni jsou, tak já úplně... Ale já můžu říct, že... No, ano. Mám se nějakého budíka na něco, že je ráno. Na koho? Na Libor. Mám nebo ne? Já myslím, že je dobrý. A jsi jediná taková, tak jakoby, jakože fakt jakoby schopná a jakoby... Čumím, no, jako víš? Ale mám, dobrá, ale, či, hele, mám, mám, mám si dát tak... Tak až ne, úplně to samý prostě. Hele, to buď, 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 to, buď, to, buď, to, buď to vychytáš, buď to, to vychytáš, anebo prostě ráno nejdeš tak, jak je. No, prostě si nic neděláš, nic neděláš. Hele, ale si mám si asi ledvě budíka na Libora a podívat se, nebo ne? Co myslíš, to se ti? Jo, viď. Já to dělám. Když se na něco podívá, tak už dělá. Kdyby cokoliv prosvání, já mám zapravit mobil, ale vypadá dobře. Ty jdeš někam, jo? Zapravit? Já jsem není, to je zároveň blíká. Nejdeš? Kontroluje si rychle. Jo. No, a není zavřený zemní, nic není. Je normálně zepředu a teď no, je v pohodě, dal jsem... A je na špalek. Jo, a dal jsem mu limošku, je dobré, no, jo? No, ano, to jde, aby si nezavřel ve mně. Jo, hele, jdu, chválím vás, tady jo, perfektní práce. Jo. Že se znáte kvůli kravině, to beru, ale jde perfektní tady. Jo, jo, jo. Tak jo, je bingos, čus! Čus, čus, čus! Ty už jenom hodím oko asi tady. Já jsem se měl klíče, psychopat. Já si to budem klát asi kávočku. Tak, chodeme se tady nějakou pravěnu řešit, ale to už tady zůstává. Dobrože, takže by postavila všechno víme. Dobrou synu. Čenčelátka tě třeba zkontroluje třeba ve ráno, to se nelekni. Jsme si, jsem si dovolené, jo? Perfektní. Dobře. Dobře, špí po sobě, to jsem to vědět, budeme ukončovat ještě do dáme si pokračování zítra. Jo, nějak tady je více mě klid. Teď mi si, já jsem se nepověděl si z Deníčka, asi tam srou. Tím Vaškosem Václavem Klepníkem Ondě s Kačkou tam asi taky jsou. Jsem to začal kontrolovat, takže vlastně se to pěkně rozrostlo. A můžu říct, že jsem ani nečekal, že ty tam budou v pohodě. Akorát teda Beli udělal hajníky. Cenka. Hajníky a myslel si, že je doma, takže to mezi lína je nějaké to neškodné, že jo. A Formes asi tím si to rozmyslel, když zjistil, že
a má volnou postýlku, takže asi to nebude. Jak ta činčelátka je taková, jako mi přijde fakt schopná, jakože. Fakt, jakože i upřímně děkuje, váží si to, že může bydlet. Fakt jako dobrý. Tak, já jdu at home a doufejme, že mě dneska už činčelátka nebude volat, že se něco děje, nebo nevím bože, libro jsem. Jdeme open, Tim. Tak, vyprosové, otáčím se, jdu tady at home, stále pokračujeme a zřejmě to bude takový kratší videosák. Uvidíme, jak to mi zítros. Protože to se neděle. A herci nemají vlastně úplně žádný denňáky. Káčko, nevím. Takže z něj budu tady. Jo. Nemůžu být lidé Edward a Edvarka. Opět se mi na to lidi ptáte. Ale... Fakt nevím. Dobro, tak já tady mi jdu at home lidé. Také mě trošičku jakože zajímá, kde je meteorologický stanice, že už jsem na další dobu nebyl. Celá kyšák je asi v Orchu. Vlastně, že asi 5 nebo 6 herců jsem byl naposled, což už je další time. Nic. Mluvím, že Libros bude v pohodě, ač je prostě jaký je. A třeba teď takový ten rozhovor, že jo, dobrou. Asi jenom nebudu zatím jako tak vyšak. Já se po okolí, asi nevidím nějaké herce. Zděl samozřejmě směr nádraží. Kytička teda to jo, ta spala. Zase tam pleze, nebo otevřela, tam musela být zase v kávočku. Kytička, jo, ona se šla projít přece. Takže tady provotr chodí. Jak jste viděli, že prostě víceméně klídeček. Vlastně tam byly vodečky a nejvíc vlastně z káočku a nýbal byl pan Períšek. Tak, kolik máme stupňů? 8, to je v pohodě. A na závěr něco, co se bude teď bojit aktuálně poslední scénce Slávě. Hop, já vlastně nemůžu ještě zvedat, to sedej. Řekle! Pani vlastně, chytni, sedej. A se ještě nemůžu, pojď sedí. Baru! A se ještě nemůžu vlastně ještě zvedat, ty vole. Baru! Děkuji, Aleši. Hej, běž si tady inknou.